Takže čuste, dneska tady máme poslední díl vlogisku, protože dneska je neděle. Teď to otočím v 11:10 a za chvilku budeme mít oběd. Co jsem vám říkal, čekejte. Tak tak dívejte, jo, hezky. Poslední dospělí. Jo, se to šlo vidět. A tady poslední děcka. Takže tak. Zase jak vždycky, když něco budu dělat, tak jsem odvu tak čus. Takže my už máme oběd a jdeme vám ukázat, co máme za polívku. Taky máme FIFA, vynikající, tak se vám odvu tak čus. Takže já už jsem po jídle, bylo to velmi vynikající. Měli jsme ten FIFA a pak jsme měli maso se zelím, jo, vypečky se zelím a to, tady hezky masíčko, vynikající, potom vývarek, tady tohle byl posyp, jo, a zase jak budu to dělat, tak čus. Takže já se teďka hezky jezdím a teďka si dodám pro nabíječku a chvilku jdu spát. Takže zase jak budu to dělat, tak si vám tak čus. Takže já teďka hezky čekám na svého kamoše. A potom uvidím, co bude. Když se vám ozvu, tak čus. Takže teď mi psal, že mám počkat minimálně 15 minut a za tu dobu něco budu dělat. Jinak můžete prosím zanechat like a odběr a napsat nějakou challenge nebo něco do komentářů. Moc mě potěšíte a já budu mít 1000 odběratelů. Tak použiju svůj support kód ve fonku a bude to zabava a potom budu dělat soutěže a tak. Můžete se těšit. Takže zase, jak přijde nebo to, tak se ozvu, tak čus. Takže jsme hezky na lavici a je to docela zábava. Ozvu se vám, jak skončí, tak čus. Takže jsme po lavici a byla to zabava, mi blbě. Dvakrát po lavici. Jo, dvakrát zase bylo. Bude mě tahat dolů. Jo, asi jo. A je mi blbě jak svině a že zase, nevím, jo, zase. Budeme zase na lavici. Jo, a zase jak... Takže čau. Jo, čau. Zase jak něco budeme dělat, tak jsem ozvem, tak čus. Takže čaute. Já už jdu domů a asi už tam zůstanu, takže asi tohle bude všechno pro tohle. Pro tenhle poslední díl vlogisku. Zanechte prosím like, odběr a čus.